Normálně tady házíš pambuhem. Ne, slokám, prostě je člověk. Pambuhem tady házíš. Vůle tady házíš pambuhem. To by neměla dělat. To je spoustu, jo. Vem to normálka, že mám si žrat vejtra. Vidím, já jsem viděl. A ještě to, a ty ho kuchyš. Ty žaru se kvihu, vole. Odej do ní, skvítá. Ukaž kolik, ty jo, čtvrtka, to zmákneš. Takhle. Ukaž, mám migrén. Babka koupila na 600 maso a... Mamka koupila věci za 600 maso a tamhle ten plíšek z toho byl, jako... Jo. To říkala, vole, ta... Tak ale nebra je sobota, po sobotě je neděla, tak potřebuji mít oběd, ne, nějak. Říkala, že za 600 koupila maso. Že toho bylo tolik a teď je toho tolik. Tolik. Moment. Tolik mají větra na oběd. Já mám tady tolik, moje šepetka. Já jsem dneska tady tolik. A já si dneska tolik. Petino, Honziku, tady bude sranda ještě. Nebude, jo, nebude. Ale je tady dvíma. Tam je to nechlíbej název. Tam mu skončila vokulka. Kolik, doktore? Na pět hodin stává. Doktore, kolik? Kolik je? Jedna. Teprve. No ty pámu budu, no. No ale tady máš čaj. Ne, tady. No, cukr, nej si do toho cukry, to budeš mít horský, vole. Píha mě, abych se neopařil. Až to je teplo, vole. To má jako hudbu, teď, jo. Co? To má jako hudbu, to. Mám vás za to zpívá. Já musím tvojím Petrojku, nebo můžu? Vybitá. Vybitá, ba.